luxusní noční podnik má vzácnou návštěvu. Ručičky boská, slečí. A ďábelský pán. Je před tebou velký úkol, Jaroslave. Zkompromituješ anděla. Jak odstranit ctižádostivou dívku? Mohla byste vyřídit varovné mé pozvání? Se může vydařit. Ten baron to ale bere hlbem. Anděl. Anděl svádí ďábla. V pátek ve 20 hodin na CS Filmu.